plošnej damage, takže doufám, že toho protektora omylem netrefím. I když, no, upřímně mi to je uprdele, bych ho stejně zastřelil a dostal bych aspoň jak spina. Vrch do piče! Tohle není dobrý místo na minu, vy kokoti. Prdele už ale. Hej, kureta. Dobrý, to je v pohodě. Koho tu máme dál, ty jestli jsou už za další stěnou. Tyjo, tady je tolik lootu, který bych měl vybrat, ale to je úplně po každý. To už potom, když jste na vyšších levelech, tak už se vyloženě skoro naučíte ignorovat takový ten základní loot, který je úplně všude okolo, protože byste se fakt jinak nikam nedostali v té hře. Tak, dobrý. Ty vole, ty miny. Prdele už ale. Tak, teď by měl být někde poslední synth, aspoň v této lokaci. Sakra, jsem myslel, že ho uvidím odsud. Výtah se bude hodit, ten myslím, že vede už dolů, tam, kde to pokračuje tenhle quest. Jo, vypadá to, že jo. Tady jsou tyhle věci. Nefunguje nám oznamovač, do kolikátýho patra se pouštíme. O to drsnější to bude. Tohle chceme. Tak, vidíš tady něco dobrýho, špeku? A výborně, taška s municí, díky, že jsi mě upozornil. Jseš opravdu velkým přínosem do tohohle našeho týmu, dvoučlenýho, šestinohýho. Tak. To tady nemůžu nechat. To tady prostě nemůžu nechat. Tak jo, tak asi můžeme jít, no. Myslím, že jsem to tady vyklidil docela dobře. Nevyklidil jsem to asi úplně celý, ale koho to sere. Já tady nemám čas likvidovat každého posraného. Moment, tady jsou náboje a lékárnička. Nešlo by to tady tímhle otevřít? Asi jo. By mělo jít, když je to terminál, který je tady blízko. O, kurva. Počkat, moment. Dekorum má likeness 3, takže to by mohlo být něco hodně podobného. Dekorum. Ečko, Učko. Moment, Becomes. Becomes by to mohlo být. To má Ečko, Cčko. Ne, to nemůže být ono. Nebo jo? Můžem to zkusit, ale to nebude ono. Ho! Dobrý, jak to bylo ono? Ha, to jsem kokot. Tak, tohle chceme otevřít. Turetu už jsem zničil, takže to mi je jedno. Tak, a otevřelo to, jo, ten stash, jasný. Haha, steampacky, ty vole, to si to ještě musím odemknout ručně, i ten samotný ammo box, píča to. Vole, před chvílí jsem říkal, že to není opravdu moc nutný, ale ty vole, tady máte munici pod zámkem, pod dalším zámkem. To už je trošičku over the fucking top. Výborně, 28 ty vole obyčejných nábojů, jsem přesně potřeboval. Je tady ještě něco? No tak to nevím, jestli mi tohle za to hackování stálo, zase tak dobrý věci tam nebyly, ale což už, dostali jsme to zadáčo, jak si nebudeme stěžovat, pojď špeku. Ať ti to zase i nesemele ten výtah, ty vole. Víš, co ti to předtím udělalo, viď? No. Tak jdeme na to. Hostile sensor reading detected. Opatrně, hodně opatrně, máme čas, máme spoustu času, tím, že jsem přišel rovnou k týhle budově, jak jsem celý to otravný dlouhý stopování přeskočil s tím špičkem, takže teďko máme spoustu času navíc. Tohle nechceme. Nahoru asi taky nechci jít, ale předpokládám, že tady to bude zablokovaný, nebo to půjde odemknout jenom řetězem. A ne? Tak jo, jde to sem takhle. Aha. Ha! Jsou věci. By to šlo tady takhle sejít, jsem ani nemusel používat ten výtah. Jsem nevěděl, já jsem ho předtím hledal takovou dobu a nenapadlo mě tady jít po těch schodech dolů. Jsem myslel, že to nebude ono. To jsem píča. A to jedno dobrý je, že teďko na Let's Play jsem to všechno našel a nevypadám jako kokot. Nebo minimálně aspoň ne tak velký. I když, ne, hovno, tohle to přece tady byl ten, že jo, tady byl řetěz. No, takže by to stejně nešlo, já jsem si myslel, že to musíte stejně jet tím výtahem, když sem jdete poprvý. Dobrý, jak to jo. Nikdo tady není, to se ti jenom zdá, tvoje senzory jsou špatně kalibrovaný a všechny tyhle ty sračky. Ty vole! To si děláš prdel, tady mají zamknutý všechno, ty vole. Vsadím se, že tady mají zamknutý hajzly, ty vole. Tohle je neuvěřitelný, opravdu. Člověk si tady chce sebrat pár lehce návykových chemikálií,
který mají naprosto neškodný názvy, jako třeba Psycho. Ne, ty vole, musíš si to odemknout, aby se k tomu nedostali děti. No i když to je asi dobře, ale... Tak, tady nepotřebujeme nic craftit, ani tady nemám... O, výborně, aluminum can. Jinak já jsem koupil celou zásilku toho aluminum. Kvůli tomu, že mě to sralo, že ho furt nemám, takže jsem si koupil za 1000 zátek, jsem udělal výměnu. Vždycky pek odlítne, to se mi tak líbí. A to ještě jste to ještě nevěděli oproti lidským oponentům, no ty vole, to ty odlítnou taky. Ale většinou na kousíčky. Takže o to zábavnější to potom je. Last time we met, you were cozying up to the peas and apple cobbler. Já, to je Tesla cívka. Taková past, která, jak vidíte, není úplně příjemná, ale dá se z ní docela jednoduše utíct. Tak, Steampack. To je snad první Steampack, co jsem teď hodil od té doby, co jsme tady, ne? To je dost dobrý, to je hodně dobrý výsledek. Tak, tohle chceme, to já budu předspanej, než tam dorazím, to bude. Aluminumkem určitě, teda can. Cigára, proč ne? Ty vole, já ještě než jsem k tomu přišel, tak jsem chtěl říct, doufám, že to není zamknutý. Najedu na to a než to stihnu říct, zamčeno, ty vole. Kurva, tohle to není normální, ale dobře. Já jsem pro každou munici, takže nasol to sem. Jsem takový židák, nejenom na ty, yes. Nejenom na ty zátky, ale i na tu munici. Takže já ji ani nepotřebuju, tady už mám, vpravo dole dvě, teda 3 9. Ale stejně prostě musím přijít a vzít si tu posranou munici, i kdybych to měl lockpickovat. Protože z toho jsou na jednu stranu expy. A na druhou stranu samozřejmě ještě i ta samotná munice. Sorry, your house has been a wreck for 200 years, but I don't need a roommate. Leave. Ty vole, Kellogu, ty jsi teda pěkně chladnej, skurvy syn. Sorry, že jsem tě zmrazil na 200, no, vlastně to on neudělal, to udělal Vault-Tec. Možná bychom spíš Kellogovi měli poděkovat, aspoň na jednu stranu. Ne za to, že nám ukradl syna, ale spíš za to, že... díky němu dost možná selhal potom... Selhala ta kryomašina, protože ten Vault-Tec, ten experiment byl takový, že nás tam měli nechat na... Nikdo neví, jak dlouho to byl experiment, jak dlouho lidi vůbec asi vydržej v tomhle tom kryostavu. Takže tím, že on tam pro nás přišel, tak to dost možná porouchal a proto se to potom rozmrazilo po tom, co on si vzal toho Shona. Takže, hej, možná to není něco tak zlý s ním. Never expected you to come knocking on my door. Gave you 50-50 odds of making it to Diamond City. After that... Figured the Commonwealth would chew you up like jerky. No, tak to jsi vymyslel špatně, ty zmrde. 50-50, že vůbec dorazím do Diamond City, ty vole, Diamond City byl úplnej kousek koláče, to bylo naprosto jednoduchý, to byla třešnička na dortu. A že mě pak sežere pustina, ne, já sežeru pustinu. Jsem velká nezávislá žena a mám pořádnej apetít. Co to tady kurva je? Dobře, ok, už mi začíná pomalu odcházet hlas, to je fakt skvělý. Takže jsem docela rád, že by bylo by super, kdybychom to tady vyřešili. Look, you're pissed off, I get it, I do. But whatever you hope to accomplish in here, it's not gonna go your way. Cože ty zmrde? Já ti povím o jedné věci, která jde tvým směrem. Je to moje bouchačka, moje hlaveň a nebude to s ní hezký. A tady je zase něco, co musím odemknout skrze terminál. Jo, tady je najednou toho hackování docela dost, jakmile jsme v takovýhle pevnosti, kde to je všechno napojené na systém. Expert ani hovno, na to ti seru, to bych nezvládnul, i kdybych ten perk měl, protože bych to prostě neodhadnul. Počkat, moment. Do háje, kudy má tady mám jít, ale... Neříkej mi, že to musím hacknout. Ne, to je píčovina, tady musí být jaká zkratka. Ha! O, kurva! Nikdo tu není, už jsem to jednou říkal. Kellogg has ordered your termination.
No vážně. Kellogg si objednal mojí... O prdele. Kvedile, ty... Co ty sviňáku, co chceš, vole, ty synťácká špíno? Táhni kurva. Za chvíli ti budu říkat Bishope. Stejně jako byl ten. Jako byl ten, jako co, jak oni se jmenovali v tom, ve Vetřelci. Byli androidi, že jo, byli to ne, kurva. Nebo jo? Piča, odkud? A. Teď jsou ty střílny úplně všude, po celé cestě. Ale aspoň se naexpíme, že jo, to je jedna věc, kterou tomu nemůžu upřít. Typewritery, jistě, psací stroje jsou těžký jako svině, stejně jako telefony, stejně jako ty větráky, stejně jako všechno. Pokud to má ty dobrý částky, tak je to vždycky těžký. To je většinou pravidlo, ale... A heleme se. Fusion core do power suitu, proč ne? Já to tady budu muset nechat. Kolik mám vůbec ještě místa? Do prdele. Moment. To bych mohl vyhodit, jasný. Já budu muset to tady trošku přebrat, protože... Dobrý, to by mohlo stačit. Jestli teďka už nebudu brát žádný píčoviny, tak by to mělo stačit a při nejhorším se sem prostě vrátím, kdybych opravdu chtěl všechny ten bordel, který se tady válí. Všechno, co jsem tady nechal. Wonder Glue vezmu. To není se tak těžké. Neříkej mi. Oh, ono to nebylo zamčený a bylo tam 20 broků. Špičku, vidíš to? Usmála se na mě štěstěna. Tak. Už se blížíme. Už se hodně blížíme. Ještě to tady projdu. A výborně. Zásoby, red away, o, třikrát red away, ty kráso. Steampacky, ano, jeden. Tyhle ty surgical tray mají, myslím, aluminum, takže to je dobrý. Date Ripper, to je hodně špatný fet. Hodně špatný fet, ale má to nějaký docela cool efekty na jednu stranu. Žádná Nuka-Cola, zaneřáděná kuchyně. No, podíváme se, jestli bych tam něco... O, medics, dobře. Jestli bych tu nenašel... Hej! Bingo. Energy weapons. Permanent... Ty kráso, 25% critical damage s energo zbraněma. To je dost dobrý. Kdyby to bylo s pistolem, tak si asi stříknu do kalhot momentálně, ale hej. Třeba potom, ono, tohle to bude, jak říkám, dlouhá série, protože pustina má ještě spoustu věcí, které nám chce nabídnout. Takže, kdo ví, že jo? Je dost možný, že potom pistole opustím, přeházím si úplně body, nebo budu investovat někam jinam a energo zbraně budou moje doména nová. Sweet. Granáty, proč ne? Ty vole, oh, oh, ty svíňáku jeden, padej k tý plotně, zmrde. A příště si dej trošku kratší řetěz, ty kurvo. Kde jsou ty píče, a. Ty strávníci přišli tady do jídelny, dneska není výdej, kurva. Tak, tady jsme byli, kudyma máme jít, tudyma. O, heleme se, Nuka-Cola Quantum, kámo, díky moc, že jsi mi tady pohlídal. Tak, Fort Hagen Armory Password. Moment, zbrojírna, heslo od zbrojírny, kde byla ta zbrojírna, to byly, nebyl to právě ten master hack? By mělo být ono, že jo, čekaj, kde ono to bylo? Kurva, to bylo někde tady už nahoře. To bych docela rád našel, upřímně. Ne, to bylo... Sakra, kde ono to bylo? Já teďko už jdu asi moc dozadu, ne? Když možná ne. Čekat, já myslím... Jo, to už jsem moc vzadu. Kurva, to už není ono. Tady někde byla ta... No byl tam prostě ten terminál, který měl ten master hacking. Bylo někde tady, v jedný z těch postranních uliček a teďko k tomu mám heslo, takže to nemůžu jen tak projít, k tomu se musím vrátit, a tady to je. Počkej, jak to, že najednou to jde? Co? Počkat, co to je za bullshit? Moment. To není od toho. Ale jde to lockpicknout, toho jsem si předtím vůbec nevšiml. No tak to řeší můj problém. To ani nemusím tady nějaký expert hacking, mně stačí, že tady mám úplně základní lockpicking. Nice. Tak to prostě otevřu a vyberu si to. Kurva, proč jsem si toho předtím nevšiml? Jsem kokot, no, proto. Tak, bobby pins, nějaký ty prachy, co je tady dole? Se podívám, jestli tam náhodou není něco dobrýho. Pravděpodobně asi ne, ale hej, za zkoušku nic nedám.